Vážení a milí, ale já bych řekl víc ještě, opravdu drazí přátelé, srdečně vás vítám na naší Sázavě, v naší nadace Světový etos Centrum Prokopios. Nechce se to věřit, ale je to už, právě hlásí náš rozhlas. Je to už po 15., co děláme letní filozofickou školu a po 10., co se s tím spojila malířská škola vidění. Já bych tou školou začal, malířky malují, přijdou večer, je uvidíte, ale mají u příležitosti toho 10. výročí v klášteře výstavu, velmi krásnou výstavu Sázava v obrazech, čili srdečně jste tam zváni a vřele vám to doporučuji. Jenom celkové zarámování, co máme už za sebou, kromě těch malířů a diskuse, po těch diskusích o malování, máme za sebou triduum abrahamovská náboženství, měli jsme judaismus, islám, křesťanství, o tom bych řekl, kdo by měl zájem něco víc, teď budete vy, nebo budeme my s meditacemi a příští týden to zakončí okruh sousedíků okolo časopisu Studia Neoaristotelika s fotistickým týdnem. Takže to je takové celkové zarámování, kdo by chtěl zůstat i na ten týden fotistický, je samozřejmě vítán a já jsem rád, že mé povinnosti organizační zhruba včera skončily a předávám je přátelům Holečkovi a Hanzelinovi, aby se ujali slova. Pěkné odpoledne. Já mám dneska výbornou pozici, protože chci tady oficiálně předat organizační komisi tady Michalovi Hanzelinovi, kterého tím, kterému to děkuji, že to vzal na svá bedra a předávám mu slovo a mluví dalšího vlastně. Dokud najdeš zase dalšího, komu to řekne svoje kouči. Tak já vás tady taky srdečně vítám na tom našem týdnu meditací o základech vědy. Nejsrdečněji ze všech snad vítám pana profesora Vodinku, na jeho spolupráci je celý týden nazván a je mi ctí, že můžu přivítat i profesora Zdeňka Neubauera, docenta Ivana Havla, Ivana Chvatíka a tutory Pavla Petra Zamanovského a spousta dalších přijede, docent Jiří Fiala a doufám, že jsem na nikoho moc nezapomněl. Hlavně jsem taky rád, že jste tady vy, protože minulý rok vznikla trochu rozpačitá atmosféra ohledně vlastně posluchačů, tak jsem rád, že to nemělo žádný negativní vliv, jakýkoliv dopad na vaše řady. Já jsem rád, že jste zase tady, dokonce mi připadá, že v hojnějším počtu a to je, za to jsem tady velice rád. Já si chci říct, že pro mě je to poměrně dost zavazující, to, že jsem dostal tu možnost dál, řekněme, po tento a možná několik příštích let si meditace organizačně zaštiťovat a budu jako se snažit, aby to v podobném duchu pokračovalo dál. Tak tolik takové osobní uvedení do věcí. Teď bych tedy přešel k tomu konkrétnímu organizačnímu, od čeho tu jsem a prosím vás, abyste se s jakýmkoliv podněty v tomto směru na mě obracet ohledně toho programu a těch věcí, které budou následovat teď, co vám řeknu. Tak nejprve jsem rád, že jsme zvolili vlastně to prostředí bývalého kostela. Ukázalo se, že to bylo správně načasováno, venku už prší, takže my jsme zvolili správně, je to, jsme na dobré cestě. Potom jsem také rád kvůli tomu, že přece jenom to prostředí nám evokuje atmosféru chrámu a tady proběhne, to si nenalévám k pití ani všem následujícím řečníkům, upozorňuji, že to není voda k pití, to její účel za chvíli poznáte, to bude, to proběhne tady takový akt, který se také snad více hodí do chrámu, než do plenéru. Tak a teď úplně k těm organizačním věcem. Program je vylepen tam na tom celkovém programu letní filozofické školy, můžete se na něj dívat. Nicméně upozorňuji, že je dost možné, že se po společném konsenzu domluvíme
na nějakých drobných dílčích změnách posuny, třeba o hodinu dopředu i dozadu, to podle toho, jestli bude nedostatek tématu nebo naopak přetlak. Takže a ty změny jsme samozřejmě tady oznámili a tam na tom takovém řekněme centrálním seznamu vždycky zapsali, takže to sledujte, možná, že to trochu posuneme. V programu je ještě tolik, že nevím, asi to nebudu teď rozdávat, ale budete ho mít tady k dispozici. Kdo chce mít svůj osobní, ať už pro orientaci nebo pro památku, tak tady jsou vám všem k dispozici tyhle ty konkrétní seznamy. Potom, co je vám k dispozici dál, jsou ty knihy. Víte, že s knihami je to dneska trochu těžké, bez dlouhých úvodů vám řeknu, že tam, jak jste zvyklí, vlastně už na Sázavě, tam vzadu jsou vám k dispozici knihy, které jsou tady prodávány vždycky jenom za ty režijní ceny výrobní, že na tom nejsou žádné zisky žádných jiných společností. Je to jenom za to, co se ta knižka vyrobí, tak za tyhle ty ceny jsou vám tam na tom pulti k dispozici. Zájemci se obracejte na mě, upozorňuji, že některé jsou v dostatečném poštu, některé jsou jenom v jednom exempláři, takže bohužel víc už není. To je speciálně případ knihy pana profesora Popěnky, Meditace o základech vědy, která je vlastně klíčovým textem a velice nás mrzí, že je tady ta situace, že ta kniha absolutně nikde není k dostání, opravdu ji neseženete. Já jsem se moc snažil pro vás všechny, je nějak sem dopravit a někde sehnat, není nikde k dispozici. Snad jedna Hradci Králové, ale nezvedejte se si všichni, tak to je podle mých informací, není vůbec nikde ve velkých, vůbec nikde malých nikde. Proto chci upozornit, že jsme dělali po takovém jako nepřímém souhlasu, ale je to čistě pracovní materiál, výběr několika meditací, těch ta kniha se skládá, že řekněte z meditací, tak výběr několika meditací je takhle primitivně, jak si vytisknout a ani ne zvázán, ale takhle uděláme takové jenom přehledné brožury, aby těm, kteří ten text neznají a je důležitý, tak aby tady lidi mohli nahlédnout. Takže tohle je vám k dispozici tady ve třech exemplářích, taky tam vzadu, jako řekněme takovou prezenční formou tady v dispozici, aby vůbec ten text tady byl přítomen. Jinak je tady přítomen v originále, ale to je jediný exemplář, který jsem dovezla, ten už je věci rezervován, takže vám bohužel nemůžu nabídnout. Co vám naopak mohu nabídnout je, a to ve velkém počtu snad doufám, že dostatečném, hlavní text letošní, to, o čem jsem mluvil doposud, text, který rámuje celé meditace o základech vědy. Letošní ročník rámuje tento text, který jsem zájemcům rozesílal v e-mailu a je to jakási pracovní verze připravované knihy pana profesora Opěnky nazvaná Dubovická teorie množství a my jsme dělali zase takové jako studijní tisky a ty vám všem tady jsou k dispozici, nevím jestli úplně všem, ale prostě budou tady k dispozici. Já si myslím, že buď vám ji můžu ještě teď rozdat třeba, ale, nebo potom si je zvedněte. Tak kolik písemných materiálů, které tady jsou, potom tam máte ještě nějaké letáky ze Smíru a z udílení cen za vize, jejíž celou knihy si tam máte k dispozici, tak víte, že poslední cena na zase vize byla udělána taky panu profesoru Popěnkovi a ty texty s tím spojené, předávání té ceny jsou vám tam taky k dispozici. Tolik těch písemných materiálů, o tom ještě možná víte, možná nevíte, vydáváme s dávkou z jistého štěstí. Vydáváme každý rok multimediální CDčko z letní filozofické školy těch meditací a podařilo se nám to už vlastně 3 roky. Dva ročníky tady mám k dispozici pro ty, kdo je nedostali v minulých letech, ale hlavně mohu slavnostně tedy říci, že se nám podařilo i toto CDčko vydat Sázava 2004. A chtěl bych velice poprosit, jak se stalo takovou malou tradicí profesora Zdeňka Neubauera, aby se stal opět tím křtitelem, Zdeněk křtitel Neubauer, jestli mohu poprosit a dovolit si, tak že by vlastně nám to CDčko uvedl v život a potom je vám zase tady k dispozici. Je to pravá sázavská voda,